dost nečekal takový odpor. Au. To je sráč. Mám malo staminy. Ale... Sakra. Au. Ne, to nebylo nejlepší. A už jich moc nemám, to mě trochu sejří. Už mám jenom 3. Aha! Už je tady druhý jaj. Rychle ho zabít. Pojď! Au! Proč mu ten oheň neubírá? Jo! Jo, dokonce sekeru! Dokonce sekera z něj opadla, super! To jsem ani nečekal. To právě říkali, když ho sekáte do ocasu, tak padne sekera tadle. Super. Tak ještě tady ten dementík, tak pojď, vole. Challenge accepted, vole. Madafaka. Au. To píše. Ježišmarja, fail. No, malem jsem spadl. Do prdele už. Jdi s tím ohněm do kelu. Uh-oh. Jo, takže ten bude prostě furt... A jo, skvělý. Ne, já jsem uhořel. Sakra. Takže tady ten Feren očivně rád plive oheň neustále. Tak se ještě pojádám aspoň, jak vypadá ta sekera. Co z něho padla? Broken, broken, bla bla bla. 93. Šmrad, mi neříkejte, že je to slabší než to, co mám, to snad ne. A jo, já mám blbej parametr, já nemám 14. ruky. Co je ruka? Ruka je dexterity, aha, jo. Tak to potom jo, no. Tak to jo, tak uvidíme se před bossem. Jsem připraven na druhé kolo. Taky už by tady mohl být jenom jeden. Když jsem toho jednoho sejmul, vlastně už dvakrát jsem ho sejmul. Ups, vedle. Kam furt lítáš do prčic? Od sem, vole. Uf. Dobrý, no já nevím, kde jsem. Haha, přímo do ksichtu. Uznávám, moc mu to neobralo, ale... To je sráč. Jo, aspoň. Ty brdo, třikrát.
Dokonce jsem ho trefil. No tak si tady machy jak chceš, vole. Když se k němu přiblíží vždycky jak sekne takhle vrchem. Tak to je dobrá příležitost. Teď ne. A teď jo, člověč. Teď sekne ocasem. Ne. Ho, ho. No, aspoň jednou. Vedle. Aspoň jednou se napiju. Tak ne. Teď. No. To moc nevyšlo. Já vlastně mám blbou zbraň, pardon. Ups, teď jsem si to všiml teprve. Pokus. No, tak o těch 5 bodů, no a dejme tomu. Trošku jsem mu ubral. Teď se potřebuji napít. No, ještě mám dost života. Jak to je, mě vždycky trefíš, ty ksichte? Výborně. Au. Teď se ale musím napít 100%. Ne, ne! Já jsem umřel! Já jsem se měl napít, já jsem šulí. To je moje chyba, to je můj fail. Ach jo. Posraný. Předchozí pokus byl fakt zoufalý. No přesně řečeno, to jak jsem se nenapil, bylo zoufalý. Vedle. Já si jdu pro ty souly, víte co? Jo, skvělý. Táhni do pryč. Ale jo, oba jsme se sekli. Uh-oh. Uf. Dobrý. Borně. To šlo líp, než jsem čekal. Ježiši Kriste. Au. No, tak to moc nevyšlo. To nebylo nejrozumnější. Raději, no ještě že tak. Skvěle. Přímo do ksichtu. Uf. To jsem ani nečekal, takový únik. Ty prďo, teď jsem mu dal dobrou sadu. Skoro další. Už je tam další. Oh, plamen.
mrtvej. Ne, nejsem, ty vole, ono to tam nedosá. Ne! Oni je skopli dolů, to jsou čuráci. Tak to jsem... To jsem podělal, opět. Tak hlavně doufám, že ty souly budou někde nahoře a ne, že mi spadly někam do prší z dolů. No, spadly. Ne, dobrý, jsou tady. Boom, za 51, kámo. Aha. Už mám 3200, jo. 74, já vím. Ale hlavně už bych to rád dal. Ty bro, já jsem to zablokoval, jo. Fíha, jak jsem toho docílil. Au. Jo, já promáchnu. Au. Heal. Jasný heal. Ne, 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 ne. Au. Ale jo, ty vole. To by neměl dosáhnout, taky že ne. Tak pojď, už jsi trapnej. Ale já chci sekat dozad, do ocasu, správně. Teď jsem ho sekl přímo do ocasu. Chlapce. No, chlapce. Gargoláje. No teda on je to gargoyle, no ale... Víte, jak to myslím. Jo, jo, díky. Asi zatím odpočinu. Vedle. Nulo. Ty bro, ještě jsem dal teští. Au. Jeden takový testovní. Sakra. Ježišmarja, druhej. Uh-oh. Jo, on minul, lol. Hele, další bojuje s bossem. Uh-oh. Proč si kam to hážeš? Já nevím, co se právě teď děje. Já nemám tušení momentálně, co se právě teď děje tady. Já minu tak debilně. Všechny moje fireboly jsou v prdeli. Oh. Hoď to aspoň probáhá inteligentně. Jo. No nic, já to zkusím. Hlavně mě nezhodil. Hoď to. Jo, ubralo mu to, je mrt. Co to dělá? Maga. Mami. Nechci rukavici, chci toto. Tenhle stačí jednou seknout. Jakkoliv. Uh-oh. Je mrtvej, super. A já rychle mi... Jo, jasně, díky, super. Jestli běžte do hajzlu. Teď o tom nechci ani slyšet, co mě padlo z něho. Teďka musím se jim ještě tady tohle.